Kdyby na mě Heineken. Mě přišel, ale mě to všechno za. Alba jako žár 2, 1980, síla v nás, 1929, nebo nejsou malý věci, 2009, patří do diskografie které skupiny? Za A, 100 zvířat, za B, žlutý pes, za C, Laura a její tým. Ale tak to zvířat to nebude, ty může vyložit. To nebude, ty jsou mladí. No, tak to ani nebude. Oni jsou staří, ale dělají skáčko, mají vždycky petek i ven. A znáš to ty Laura a její tým, že? To je hrubé. To do nás to znám, ale že bych měla nějakou písni. To je hrubé. Takové zvláštní. Všechno. Jedna. To už mám, takže počkej, co ještě nemám. Mě mě modlí otázky. V jakém rodinném vztahu je česká hudební dvojice Eva a Vašek? V žádném, ne? Jsou rozenci, manželé a nejsou v žádném. Máš pravdu, co jsi říkala? Já netuším, mi to tak jako napadlo, že spolu nic nemám. Já bych řekla, že druhý můj tak jo. Jako mě by ani nic nenapadlo, ne? Mě napadlo, jako, že nejsi spolu nic. No, taky. Taky, že nic, no. O manžel, jsi nevěděla. A dám si, počkej. Dám si film. To bude lehký, vidím podle odpovědí. Film z roku 77 a píseň Jiřího Schellingera nesou stejný název a zároveň vybízí ke konzumaci jisté zeleniny. Jak se film jmenuje? Film. Film. Je to film. A je tam starý zelenina. Film. A je tam zelenina. A ta písnička je o té zelenině. A vybízí ke konzumaci zeleniny. No, ale... A potom oni to sní a zmešují to na první úplně. Jo, no. Ta písnička nebo ten film se tak stejně jmenují. Ale jako, že to je prostě název. A vybízí ke konzumaci té zeleniny. To je název, jako info na to. Ty špenát. Ale jak ty bys to zakránila, no? Ty jsi měla za to samé bory a spadla. Dej, to mi to. Já si nikdy nemůžu vybrat, já nemám do špatných od obou stran to zpívá, jo. Takže, doplňte refrén písně. Hej, ty máš úplně jednoduchou otázku, myslíš. Blízko nás, ale ty to asi nebudeš vědět. Od skupiny Ken. Blízko nás místo. Co? Za. No, tak nic. Hele, jde. Co? No, máš to doplnit. No. Blízko nás místo máš. Na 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 na. Jít domů teď s tím se nepočítám. To jsem to zvěděla já, no. Ale byla to jednoduchá otázka. Já proč? Ale tak jsi měla nějaký spoustu jednoduchých otázek. Ano, pro všechny. Jo, ale že? Pro všechny. A tak pro všechny. Jo. A pro všechny. Mám dvě. Ještě jsou. No, já mám v oboje už jako, ale. No, v Evropě a v Česku je to tak, že musíš uhádnout to, na čem stojíš, aby jsi mohla vidět. Ale my nebudeme takový.
Chodí za vačkočku. Já myslím, že někdo to kletal. Už ty domácí. To zavřený hlavní dveře. Jo. Došli oni v Bretách s metanovým operám braní Boží Čitka a prodaná revista. No všichni jsou. Za A Karel Sabina, za B Karel Šebora a za C Brně Kdyby. Sabina? Jo! Sabina! Máte slyšený? Pak? No. Jdu? Vyhážu? Já ještě nečetla. Ale taky jsem to slyšel. Jo, to jsou duchové. A nechle slyšená. No, to teda. Buď sluchátka nebo... No, jo. Mám taky, ale... No, tak ještě jedno. A teď už nevybereš. Doplňte první sloku z koledy. Narodil se Kristus Pán. Veselme se dál. Takže jsi tady vytvrdná? Ne. Jo? Ano. Takže pak je tam vytvrdná. Vota čistého. Jo? Produpravovského. Jo? Nám narodil se. No, krásný! Super. To bylo lehké, ale. To bylo lehké, ale. Já mám všetko. Jo. Tak stoj tam, vyber si. A to bylo taky. Chybí, tak ti dáme, ne? Když jsi na tom otazníku. Že když si vybereš třeba zelenou, to ti chybí, tak to není zelenou, když jsi hlavně. No jasné, ale musela by se dostat tam, aby si mohla vybrat. Uh-huh. Takže no, házej, když si tam nedostaneš. No, nebo na ty další 200 tisíc. Nebo na ty další 200 tisíc. Nebo na ty další 200 tisíc. Máš. Super. Jaká píseň na vyžející názvu skutečně existuje? Za A. Cim, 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 boží. Za B. Cip, cip, cibulenka. Cip, cip, cibulenka. Cip, cip, cibulenka. My to máme cip, cip, cipovička. Máme mak, makovička. Ej, ale jako trupku. No. Dej mě sluchátka. S jakou zpěvačkou naspíval Karel Gott duet Co sudičky přáli nám? Ty vole. Za A s Márií Rokrovou, za B s Jitkou Zelenkovou nebo s Lucí Bílou? Jo, Rotrová, Zelenková, Bílá. Tak Rotrová? Bílá. Ty neřekla, protože mi to připadá asi divný, že jsme. To nám píše hezký. Asi jsme se mali s někým oblízovat. Já nevím. Já jsem si to mám. Konečně si můžeš vypadat. Country. Jsi country, to je to... Jo, folk a country. Jedna z písní od Jaroslava Hudky je pojmenovaná po jednom antickém filozofovi a svým textem se váží k chartě 77. Jak se ona písemně jmenuje? Za A. Aristoteles. Za B. Platon. Za C. Sokrat. Jedna z písní od Jaroslava Hudky je pojmenovaná po jednom antickém filozofovi. Antickém, tam byl bez, takže někdo z nich nebyl antický. Filozofovi. A svým textem se váží k chartě 77. Vyjdu já, když jsem taky tam. Jak se ona píseň jmenuje? Za A. Aristoteles. Za B. Platon. Za C. Sokrates. Tak to vyloučíme. Který z těchto tří nebyl antický filozof? Já si myslím, že Platon, ne? Já si myslím, že to ten Sokrates. Já bych právě toho Platona dala. Dávám Platona. Já si myslím, že to Sokrates. Je to Sokrates. Je to Sokrates. Je to totiž něco říkat. Je to mrchavý, ale to nevím. Čekáme, než se dostaneme za poslední. Už brhá, že nevím to.
No, ale to teda byste teda. To mě vůbec chybí. Růže víc, ne? To máš? To mě chybí... Kamerka. Kamerka. To se nebudu vědět, tak primitivní elektřiny. To je tradiční hudba? Trumpeta, tradiční hudba, zelené. Jako co? Letí pionýři dle písně pionýři. Ježíš, to bylo... Celá šipka šípy. Já říkám, tak primitivní jednoduchý, že to nebudu vidět. To zajímá. Který písnička se naspíval písně, jako jsou Padaly hvězdy, Pohádka nebo Vstávej holk. Vydal také výběr svých básní s názvem Jako půlku. Za A, to, ale... Antonín Linhart, za B, Vlastimil Třesňák, za C, Karel Plíhal. Já si ten Plíhal. To je jediný jméno, který mě to říkáš. Jen to to vyšlo. Tak tam se už mohla stejně rovnou Kdo nespíval ústřední píseň pro film Krysař ve vstupci režiséra F. A. Brabce s názvem Tajemství. Ještě ne, tak se jmenuje Londona. No, to je to Londona. No, ačka Londona. Ty jsi si uměla Janda. Tak, a co budu dělat teď? Ty budu hrát se mnou. Dobře, jo, já budu hrát se mnou. Dobře, tak až. Když to neuhádneš, tak to řeknu, když tak já, jo. Nebo ti budu radit, tak? A co si vybereš? Doplňme texty. To je tohle? Růžové, no. Růžové. Doplňte refren písně Anděle od skupiny Van Stovky. Poranění anděle jdou do polí, stěhovaví. Já to vím! Poranění anděle jdou do polí. A kdo dá? Na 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 No, poranění anděle jdou do polí, stěhovaví. Ptáci ulítají. Ne. Lidi. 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 Tak ještě to si nechal. Ale můžete to zaskývat. To to mohla oblíbení. Proč tam pořád? Proč jsem tam táháš něčím jiným? Aby jsi mohla vybírat. Jo. Tak taky ten restaurant. Doplně refrén v písně je nebezpečné dotýkat se hvězd. Je nebezpečné dotýkat se hvězd na zem spadlých, na zem spadlých, jo? To je porad. Nebe. A nemůže... Nebe. No? No tak zpívejte mi to, jo? Já to já taky zpívala. Je nebezpečné dotýkat. Na zem spadlých. Na zem spadlých. Něčeho. Je bezpečné dotýkat se sebe. Ne, když tam bude nebe. Tak, na zem spadlý v nebe. Je nebezpečné dotýkat se sebe. Tak jo, tak asi jo. Šest. Zelená. Šest. Nemám.
zelená trumpeta, tradiční hudba. Co neměli komáři v písni komáři si no. Zum, zum, ženili. Ale co neměli? Komáři se ženili, ženili, zum, zum, ženili, komáři. Ne, no, co neměli? Zum, zum, neměli. No a co neměli? Komáři se ženili. Mně se ne. To je fakt lehké. Já to pysvětlou neměli. No, komáři se ženili, ale co neměli? Neměli ženit prstínek, zizík. Plast. No, co? Alkohol. Plast. Ne. Alkohol. Rům. Já to nevím, že já to písničku prostě znám, ale barbači nevím. Slavíček, dům, dům, slavíček, přijdeš výraz, když nemám tu jednu, tak mám... Ale oni to věděli! Oni to poznali! Proč, Víšku? Proč ma to nejisteš? Víra, děkuju, hoši. Mám se dělat, nebo prostě jednou? Jo, to už dá, stejně bych házela do vtedy, kdy mám nepřijde. To je za to vůbec. Ty se na ní posun. Doplňte celý název vánoční koledy. Narodil se Kristus Pán. Tak. Ty vole. Blbý komár. Hážeš. A ti poradí. Tak, čtyři. Tak, čtyři. Jak se jmenuje textař, který je autorem textu Říkánek a písní, animovaném seriálu od Andulky po Žížalu? Počkej, já bych to zpívala. Za A. Ota Petřina, za B. Jiří Havel, za C. Betty Ludvík. Já vím, kdo to zpívala. Petřina, Havel, Ludvík. Ne, to Havel. Proč mě poslouchat? Ne, proti tobě. Že já nikdy nedám tu Bčko. To si nemůžu vybrat. Vy co zapýtla, my jsme to byli tam už no, no, jsem se mnou, ne, do 12. No, ale tak bylo to dojde. Za půl hodinku nebo za hodinku. Tak to se dám. Máme potkán. Zase chci refren. Já si koupím dole body. Refren, jo. To je to nejpravděpodobnější, co možná. Dobrý část refrénu. Dvě malá křídla tu nejsou. Byla tu málem a nejsou. Kdy jen bloudí a kde jsou hnízdo? Ne. Dvě malá křídla tu nejsou. Byla tu málem a nejsou. Kdy jen bloudí a kde jsou hnízdo? Na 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 na. Je prázdné. Je prázdné. To bylo potom, když Vondráčková byla na fotě. Já to znám po slovensku, tuhle písničku. To Kristýna něco zpívala, to myslím, že. Na to zpívala, na to zpívala. Jo. Já to znám teda jako... No, tak to asi přispívalo, no. Ale tohle je od Vondráčkova? No, byla po Vondráku. Stejně to přespívané, ona má všechny písničky přespívané. Hej, prostě, mamča bývala v Praze a opět již chtěla po neckářovi. A potom za neckářem chodila. A vlastně neckář dělala s Vondráčkou ve stejném divadle. A prostě mamča opět již to nesnášela, protože oni vždycky přišli jako s kamarádkama. Tak opět vždycky, máš tady ty svoje děvčátka, jo. Opět, že byla jako nepříjemná a tohle. A ona má přetřepené zuby, totiž manželka chlapa, se kterým ona chrápala, jí na to přišlo, nevím, teď si nešla ale kdo má to no, Vondráčková. Jo, ona jí rozbala hubu. No, a... cože? No, ona nemá zuby, ona má prostě... Počkej, kdo to rozbalu? Ta manželka toho chlapa, se kterým chrápala. Vondráčková chrápala s nějakým svým chlapem. Ano, s nějakým prostě ženatým chlapem chrápala. A vlastně s ním byla těhotná. No, to vím od té mámy, protože ona chodila do toho divadla a jednak i prostě její kamarádi prostě po Praze prostě dělali v nemocnici, kde ona byla prostě na tom potratu a tohle. A ono se o tom mluví, jakože, ale není to potvrzené, ale mamča mi právě říkala, že tady tuhle písničku se vlastně objevila jako potom, co ona na tom potratu byla. A její kamarád právě dělal v té nemocnici, takže jako
jsi zrovna na tom porodním oddělení, nebo jako říkají kolem. To si právě neví, o tom se jenom mluví a nikdo to nemá podležený. Právě mamče ví, že je to pravda. A tohle je vlastně písnička, kterou složila a naspívala po tom, co bych byla na potrat. To jako já vím, že ona to složila, že byla na potrat, ale nevím proč, nebo co, jako kde jenom... No, nahrapala s tím patem, že na tím, no. A manželka jí rozbila hubu, vybrala jí zuby a ještě musela na potrat, jako. Jo, já jo, už já. Country, a to se neumám. Kdo je autorem písničky s názvem Ta naše písnička česká? Jak jsou to autoři, tak je to ano. Za A Jiří Švindr, za B Jaroslav Jeděk, za C Karel Hašler. Kdo je Ježek? Kurva, hej, já musím začít dávat tečka. Musím začít dávat tečka, jak ty Dčka, tak já tečka. Tak ty to jde Bčka. Co je to? Fanfrnoch? O kterém se zpívá v koledě fanfr, fanfr, fanfrnoch? Cože? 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 Co je to fanfrnoch, o kterém se zpívá v koledě fanfru, fanfru, fanfru? Tak jak je to noh? Koleda? Počkej, jde mi na koledě. Fanfru, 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 fanfru. Ještě jdu. Za A vánoční fanfára, za B druh vánočního cukroví, bo za C lidový hudební nástroj. Co je to fanfrnoch, o kterém se zpívá v koledě fanfru, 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 fanfru? Jdeš na to pečko, že? Je to Cčka. To je poprvé, co to není Bčko, jako. Ale to pustím. Tak to mě se ne. Na to pět, že jsme to zavolili. Tak však i do klubu se dám říct, aby to ne. A vybírám si, dám si zase refrén. Nebo, ne, aby to mohli zpívat. Doplňte refrén v písně, co jsi mi chtěl. Zasněte světla, rozsvítte lásku, kamenným mostem může jít. Zasněte světla, rozsvítte lásku, kamenným mostem můžeme jít. Pro dobrý. Ani já to písničku nemám. Pro dobrý pocit. Zasněte světla, rozsvítte lásku, kamenným mostem můžeme jít. Pro dobrý. Pro dobrý bydlo zapomněl svět na krásu ducha svobodu. Ty vole, najdi tu písničku, co jsi mi chtěl. A je to napsané, od koho to je? Ne, jenom co jsi mi chtěl. Hej, ale my si ty písničky fakt musíme začít pouštět, že jako já u poloviny nevím, že vůbec existují. To je od Nedvěda. Co? A brontosauři to no, taky to je Nedvěd, to je Nedvěd. Brontosauři jsou je Nedvěd. Je to půst? A reklama. Česká, jo, už se na tom pracují. Kde je ten refrén? Teď ona přijde a řekne, to znám. Je! Zasněl ta světla, dosvítne lásku, kamenným mostem můžeme jít pro dobrý. Neřekla! No my už můžeme tam odpověď. Bydlo zapomněl si na krásu duchu. Ale jakože já jsem věděla, že to nevěděla, že to písničku. Kdo to má vědět? Jedna. Pojďme pařit, nebo musím. Jsi energická? Já jsem měla, že to je dobré. To pojďte na písně, zlaté střevičky.
Ak a jsou samé zlato, ať si stojí za to, zlaté střevičky na nohou, ty tolikrát jsou, jak se pěkně štítí, jak se zlato cítí, když ty... Jako víš, jo? To je pěkná písnička. Než pro tebe jdu. No, ne. Když ty krávičky pěkně jdou tou zlatou uličku. Jako pěkně štítí, jak se zlato cítí. To neznám. Ne, já to neznám. Já to půjdu. Když tak křevičky pěkně jdou do zlatou uličku. Zastavěj nám to. To vůbec neznám. Zpívej! Nedostaneš pizzu! Učí, už to objednám. Barbara, tam je to nějaký? Jo. Ano. Popojedem. Můžeš nám jít na to už no, no. No, už ne. A však když tady máte tolik pítí, tak proč to jít? Protože tam jdem drsat. To můžete i tady, já vám tady, já mám repráky, já vám tady pustím. To není vám třeba. Má? Já! Sorry, ujela mi ruka. Sorry, ty tak nosím. Tak hraj. Jo, tak já nemám ruky. Jo, počkej, ty. Blbý střevičky, blbý pravě. Ne, ty kontrst se tam jako nepisla. Počkej, ale ty máš rád se mnou, nevím to číst. Čtyři, ve filmu Rebelové zpívá no, píseň Mně se líbí Bob Alžbeta Staňková. Kdo je však původní interpretkou této zahraniční melodie s českým textem? Jak je ta písnička? Mně se líbí Bob, tak ona je prespěvaná. A... Ne, ona je prespěvaná. To Mně se líbí Bob je prespěvaná. No, a kdo je však původní interpretkou této zahraniční melodie českým textem? No. Ale dám ti napovědu. Ivone Pšenosilová, Hana Zagorová, nebo Marie Rotrová? A je to ta vlastně vůbec Pšenosilová. Já nevím, že jsem to jíta. Tak nechtěla, co mám vysvětlat, nejkrý, jste to tady nevěděla. Co se tam viděla tu čeho? Jako já mám zabarvené rychle, jo? Tady je. Jo. Jsem dělala masky. Neviděla jsem na Facebooku, já jsem šla na Petri. Tak, jo, viděla. Jo, ty mi dobré. Já jsem zabarvila v těchto riflách, takže jako mám to tady oddělené a tady to mám moc modré. Je, ale ty už byl účistný nápad, jo. Ale jenom krabice nějak. Ano, ale to bylo takové velké, to se vůbec nedalo hýbat, to bylo hrozné. No hýbat se to určitě. Ale jediná výhoda byla v tom, že jsme vlastně něco nepotřebovali. Oni jsou s tebou úplně grogy, ty tam byl tam jako, Marketka se usmála. Proč mě? Asi se jim líbí. Oni byli zrašili z toho, jak si ty to ze začátku smutnila. A já jsem jako přemýšlela, ne? Tak jako, no, oni si to můžeme vzít jako, to je dobré, no. Hej, řekni, ta holka, tím bojcem se chtěla tější. Co? Hej, to je pe. Mazli. No prostě já mám konečně kulturistiku tam, jakože já je těla. A jako je tam jediná holka, je tam asi na čtyři kluků. Já je styku, jo. To je jako posilovna. No to je v pohodě, jo. Celkem dá se to. No a máme nějakého učitele, ale prostě on se věnuje funkčnímu tréninku, takže ty co chcou, tam děláme na takové, na tom TRXku, jenom si to znáte. TRX, pásy, na ruky, na zadek, na nohy, tak já jsem nikdy musel a takže jako tak na tom posilujeme. A nás je tam i být naši třídy, než jsme tam jako tak posilujeme. No a zbytek i kluci jsou třeba starší, tak to mají jako volitelnou, tak se tam prostě mají svůj program a posilují tam třídy a tam ne. A je tam takový borec, ten je takový namakaný. No a on se prostě už jsem tak šimadal, že už se to tak jako usmívá a to ne. A teď jak jsou tam ty zrcadla, tam je tam vlastně ty přes pokry, jsou si takové zrcadla a mě tam cvičí, tak se sebe dívají, že to je metrosexuálové. A mě to tam jako opodal, takže vzadu budu si jako tady vidět z toho zrcadla, jak mě tam posunul. On se tak jako tak díval do toho zrcadla a to ne. A já úplně. A já úplně. Ne, to ne, to ne, a teď prostě už jsme měli konec a teď ten učitel, že dejte si 5 minut kola, jo? Tak jsme si šlapali na kole, ne? A teď prostě ti kluci tak postupně odcházejí do těch šaten, a jsem tam zůstala jenom já, ten učitel si děl za mnou, ne? A já říkám, že ještě 2 minuty, tak jsem prostě šlapala. A teď prostě z té šatny od těch kluků, že ten kluk, ne? Prostě jenom takových, u měl úplně rifle, tak měl ty rifle, takový pásek, bez trika prostě, a šměroval se tam k těm zrcadlům, že tam asi očividně něco zapomněl.
Pak to bylo vidět, že prostě tam nic nenaučil. Úplně jako tam, tam šel, jo. A no, on si tak tam jako proto šel, že to jsem to dělal. To nevím, že jsem se tak otočil, že úplně prostě jako takový, jako trošně asi se snažil, jako vypadá a ukázal. Ještě, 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 ale jako tam úplně jako, namakají ty buchty, to nic, jako, to je prostě dneska. Teď tady takové ty svaly, tady takové dovečka, ty chlapy to mají, jo, tady tetování prostě, a ty týka tím ještě tak jako kdyby tak dána tak jako níž, jo, aby to úplně jako... Moje provokace! A já úplně jsem jako k tomu, jak, jak se šlápala, ne, tak... A ty jsi se šlápala ještě víc, to nemůžeme! A já ten okamžik na něho nevím, tak jako takovou radosti neudělám, jsem tak skloněla hlavu, prostě šlápala jsem si dala dívat, co se dolů, ne. A on přišel proti mě, a na mě tím se nedívám, ne. Já jsem šlapala, půjda. Já jako s vámi na ně nedívám, protože neměl, nevím, jak je. Já jsem tak se na to nedívám, jako nevím, co to bylo teda, ale jako, pak jsem se zase zastoupila. Hej, ten po tobě jede, jako počkej příští. Já jsem čekala, ale že právě nemá žádného bicykla, ale počas jsem se zastoupila. A pak na ní vlezla do šatny a... Ne, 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 jakože víš, že prostě, jako, víš to, tak znaky, jako, ale to bylo... přišel úplně jako schválně, že tam něco je zapomnělo. Ale to je dobrý, jo. Ale já bych se dívala, jo. Ale to bylo nějaké jako vydívala. Já jsem něco zapomněl, prostě, že bych vyletěl s tamhle, jsem doběhl, ale prostě, jak on tak šel, jo. A bylo, že mě se díval, jestli já se na něj díval, nebo ne. Normálně. On mě takhle prostě... On mě jde, jak se tím to poslou. A to se za mnou nic, že? Na to to... Udělal jsem to komedie. Prostě. Ale třeba jel potom učitel. Nebylo to jasné, jak jste třeba cvičili, nebylo to... No, nebylo to ale i k ním, jak on takhle končí, tak pochopil. No a vtedy se zrovna jako koukal, jak kdyby na sebe, po sebe, že? Pokázal kolem mě, jak jste jste. Ale to je úplně právě třeba jde po tom učitelovi. Já bych mohla vidět, že jsi tam zůstala na těch kolegů. Ne, ale ohoře, že jsi tam zůstala šlapat. A možná jako na jebe koukal, jako už mě spahovala za ten hudník, já tady jsem sám. Ale pak si stoupni nějak tak opodál jako toho učitele, ne, aby stál za tebou. Ne, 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 já jsem si to říkala, to bylo úplně ty, jak kdybych tě měla úplně, jak je to ty ubíří deníkoch, jak kdybych mě byla toho prostě oddána. Jo, hej, jsem ti úplně těžko oddána. Dej si ještě poslední otázku, co chceš. Já chci refren. Chceš refren? Chci, abys se mi zpívala. Dobře, závěrečný text písní. Ezop a Brabenec. Jej, to znám. Ty až nejsi Brabenec, se taky dá hlasit ti chechtej, a na svou... Ty Brabenec. Ač nejsi Brabenec, Brabenečný. Mravenec. Já se počítal Brabenec. Brabčak. Ale tam je Brabenec. Ty Brabenec. Ač nejsi Brabenec. Brabenec. Tak proto se tak říká... Ty jsi říkala pak mravenečný. Ještě, ano, všechno je potom mravenečný. Prostě brabenec. Je prostě mravenec, jenom je to prostě brabenec. Aha. Brabenec, se tak vyrála, si tě chechtej, chechtej. A na svou víru se nezajetej. To je to. To je to dobro. Je to za sebou, který je to. Je. No. Ježiš, hej, zkusíme takový nevádnit, jo? Ať mám to ráda. Jo, úplně jsem pozapomínala ten písně. Doplně refrén písně. Tohle je ráj od skupiny Argema. Pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbím. Tvé oči jsou tak blízko, jak ti nabízím, nabízím. Pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbím. To přijde s ním na melody, jak tam přijde. Tvé oči jsou tak blízko, jak
ti nabízím, nabízím volání, poslouchej volání, a tohle je ráj, pospaj gaj. My jsme dobře zpívali, pospaj gaj. Tak. Doplně refrén písně, kouzlo. Od skupiny Banastovy věci. No. To jsem teď poslouchala. Miláčku, plete si pojmy. A z lásky zbylý jen dojmy. Ale to bych to už nevěděla. Tady to dejte. Doplňte čas refrénu písně skupiny Zvoky do názvu malování. To je to tvoje malování. Vzdušnej zámku. Malování. Pozdrhlej má rukama. Mě nezachrání. Už máš na kalánku. Tě nezachrání. Už jsi na zádech. Je to za náma. Tohle je jednoduché. Poslední stránku. No. Doplňte počáteční sloku písně Šaman od skupiny Kabát. Poslouchám, jak dál temný bonga zní, něco tu kolem zavoní. Ale jej, to je kolem. Co tam zavoní? Já znám tak dobře tu písničku. Poslouchám, jak dál temný bonga zní, něco tu kolem zavoní. No, nevím melodii. No, melodii. Já to je nějak něco nového. To jsou kabáti a ne, šamany starý. Ale já to jsem v hlavě obdivila, jako já. Takže to znám, ale to mi to neříká. Já to taky znám, no, tak často to poslouchám. Parou. No jo, už jsem to dobré. Doplňte následující verš z kolady Rolničky. Slavo, už jsem jeden na samý. Cítí, ho není jenom táta s tím. Houká na spina. No, co to znamená? A to je pritom jedno slovo. No? No? Ne, šaman pokud vejta. Tohle je šaman od kabátu. Poslouchám, jak dáli temný bonga zní, něco tu kolem zavoní, to starý šaman pokud vejta. Postoj na začátek, to první sloka. To je první sloka. Poslouchám. No, ale znáš refren, neznáš první sloky. Počátečku. Přitom jako, když to takhle posloucháš, tak to tak taky si nasmívá. Snímá, jo, ale samo ráno. Poslouchám. Nezdáli se mi bongazí, něco tu kolem zavoní, starý šaman, kotku žvejká. Tak jo, já jsem pravdu. Tady, no. Doplňte slova písně, zpívám rád, a je to na mě. Zpívám rád, a je to na mě, doufám znát. Zpívám rád. Já to poznám. Zpívaně. No, ale to je potom, co zpívá. Gombitová. No, ale ona zpívá s tím. Jo, vlastně, že to je s tím. Ano. Tam je nějaká to... Je v tomto to, že jsi zpomalá, ne? Šťastě, mám v kapce jeden franc, jsem nejbohatší franc na cenu. To se rýmovalo. Opaví rychlý, jede do Prahy. Nikdo nemá obavy. Nestaví. Podstavská dobře pro řeky cítí. Ještě je lehké. Že je ten, co jen se končí, koho já ráda mám to. Že mají já to, no. Já ráda mám zbavnění. Vím, že lásku já trám. Já ho znám, že se mám zdraví. A nebo tak sám? Tak sáno, měla kázaný kůži, tak sáno, kouzele víc než dost. Na. A víš, že to zpíval? Ne. Ale já taky. Počkej, já mám úplně před očima, ale to nevím, bude. Ne, tady jenom doplňte. Taková ta stará s krátkým oblacem. Nevím, jak vypadá. Ale ano, já mám taky mám před očima, ale to nevím. Hej. Nesnáším loučení jsem dál v hlavě máš. Nesnáším loučení jsem dál a tady mě máš.
Nejkrásnější cesta do srdce chlapa vede. To chtěl bych znát. Mezi žebrama, to zvíře. Já musím to zvíře rozumět. Já jsem to projela. Stála basa, který má se za kamnama stála. Když který má se zatopila, basa sama hrála. Znáš to? Jede traktor, jede zetor, jede do? Hor orat brambor. Proč ta slova tolik houkala? Proč ta slova tolik houkala? Na mě se tak divně koukala. Je to vlastně, že mají to tam sladké mámy. Sladké mámy. Chvíle sladký zázraků. Vítky zázraků. Které čas už nevrátí. Sladké mámy. Dále klákaví. Víme snů těch starých snů nádherný. Díky za každé nové ráno. Díky za nedělnový snů. Šetří. Barí, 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 barí. Když jsi tu zálí nebo jako mladí na pečí. Barí, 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 barí. Žádný schona, žádný schona, žádné. Čeho? Zábrany. No, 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 no. Ne, chcete přijít i zítra, uděláme karaoke večer, tak je to na pokoji. Já to zítra nebudu, já už jdu domů. Tak nebudu. Moje mladí uprchla tak jako sen. Začíná mi zbyla jenom, před tím mám vzpomínka jen o vysvělosti. Tak to. To nejsi. Děky lásky pro. Děky lásky pro. Kolem nás jde dál. Zebrojíš jako slova přijdíš. Može lásky spal. Život půjde dál. A řekni svoje smysly s láskou nestratíš. Svoje smysly s láskou nestratíš. Mimo lásky pro. Kolem nás jde dál. Zebrojíš jako slova přijdíš. Život vám jste s lásky spal. Život půjde dál. Dobrodružný svět, najnadruší vrázky, tak málo je, tak málo je lásky, ztracená víra, rozmizí nic nepozbírá. Stánky od nebyt, ne, počkej, tady nepíšel. Do naše hosti. Vedou jen přísluky, to je ten důvod, mám já, že já tam rád radši jsem. Té naší hospody vedou jen tři stoupající do naší stoupají a stoupají. Ne, do naší vedou, ale hore stoupají, a to jde tak těžko ven. Baruška, jste mi nenapříč. Dobře. Baru, zůstan takhle, jak jsi. Nehyb se. Já mám ještě, nechám si projít. Ej, teď tě musím vidět. Nechám si to mi nevadí. Ty věci Pavel, jestli je všechno jen dek. Jako když jsi. Na zádech! Bude tam vůbec nějaký místo? Bude tam vůbec nějaký místo? Je tam lepší. Na
na na na na na na na kačer. A nebo zpívám tak, mazlaž hlubu, zpívám tak, mazlaž hlubu. Stává údolí mé starý rům, tak úhou podledá ke krovím. Měl jsem rád holubí křídel šum, vlídná dívka jim házela hra. Máváním perutí líží vrat, státli krouží a ne na jiný strach. Měl jsem rád holubí křídel šum. Právco, ne, měl jsem rád starý dům jeho rád. Kde je dům holubí? A ta dívka, kde nespí, kde spí, když není doma. Chápeš? Ale on ani neví. Kde je ten dům? Kdyby našel dům, tak nejví. Já bych se ptá, kde je dům a kde je ta dívka. A kde spí? Mně se vážně zdá, že je tam nespí. Ježiš, já bych se to tam není, ale mě nešlo v města. Ale jako... Já mám další. Já budu chodit po špičkách. Já budu chodit po špičkách. Snad ty tím nezbudím. Až slunce vyjde tma, spolíkem tě probudím. Zavřít pusu, ať již spíš, ať z toho sluně to máš, ráno až se probudíš. Polipek mi taky dáš, já budu chodit po špičkách. Hej, Baru, neslyšíš tam to? Kde to bude skončilo? Protoč. Já mám to? Dejte si škoda lásky ještě. Už jsi zeměla. Na začátku je řechytky. Dej si ořechovku. Baru, pojďte se. Baru, do tebe to je. Tak tedy jak nechtěla ta Barča, ne? Že se tě na tebe no, špatně ale... pokoukala. No, ona pije víno, ty piješ energetě, a tam není žádný alkohol. Ale mě to působí úplně stejně. Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a mám máši správný hod. Tak já pádím, on pádí cestou na tím katedrál. Přeji si, co chceš? Zlatý dům nebo věc? Zlatou smutný ráz, suchý déšť. Teď tady mám slavící z Madridu. Žízeň je veliká, život mi utíká, nechce mě příjemně snít. A ve stíru pod fíky poslouchat slavíky, zpívat si s nima a přijít. Hey, na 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 na. No ženskou vezme báječnej tvar, tak mají báječnej život plnej báječnej vývodra. Celý den jen tak sedí a popije její šatové lipa. Když si báječnou ženskou vezme báječnej tvar, skončili jsme jasná zpráva. Proč o tebe zakopávám dál? Hej, a škoda to všechno. Ježišmarja! Projít. Ukáž mi, že to začne, když to nevíš. Katapult, někdy příště.
Někdy příště. Někdy příště. Abda vůzmi. Líbí si Abda vůzmi příště. Já to znám teď, že jako někdy dělášku. Příště. Ukážu ti prdel na něm příště. Činasky, první signální. První signální, jak jsem obletěl světy, jak mě toho má být. Jo, nepustíš zpět. Takový to máš, až si zítra ráno řeknu zase jednou prouži dost. Právem se mi budeš vždy smát. To si polní tráva, ale je to kráva. Medvídek z Bogoty. Medvídek z Bogoty usnul a spí. Na kříži z Bogoty spí. To je Golgoty. Na 30 stříbrný z medvídka padá sníh. No a když říšním si ho sjíždějí na staník o Vánocích. Jsem anděl, co tě dostal na povel, ale na vaši dězí to nedechni toho něco pro sebe. Mám rád, že čtěla tam se lubrikační gel, tak mi mám na špedu tě a já do nebe jdemu tě. Jsem anděl, to. Zase všechno jaké nemá. No, to je dobré, no. A tak ona to přeskakuje. Ne, já to přidám. Ne, já to přidám. Tamhle do nebeských bran. Měl jsem rád tím stromů, říční prout. Měl jsem rád zemí, počkej to. Tím stromů, říční prout, štít hor, co nejdou překlenou, krásnější. Stíny hor, co nejdou překlenou, krásnější, už si nyní nehledá. Zabudujte mi to z písně David a Goliáš. Samuelova kniha napovídá, jak naši dar přišla velká víra, jak lidi díky vyštění válku ve Zrbilíní, až potkali Davida. David šel do války, volky ne volky, z velké války nesl bratrům homolky. Pochodu se cvičil hodu, dal si prostička příhodu, přišu trido, to bol hej, hej. Jak jste malej, vždyť jsou malej, ale Goliáš ho pozoruje, David slušně salutuje, když mu ale obrkuj mu do očí. David se otočí, prakem zatočí, když začínáš, tak to máš doci velký Jáňo Kuráš a jaký byl Goliáš. Tak se. Vysvědčí strouby ven, možná. Ty tak vůbec budeš otráven. No, ty jsi úplně zvaná. Plynu. Vysvědčí strouby ven. Já to neumím v těch výškách, já musím být hodně pohodou, já to jinak neumím. Ty budeš otráven. No. Na, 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 na. Máš důravou pusu. Máš to až na riflách teda. To už ne, ale to taky. Doplň slovku v písně. Chci být tvou dobou z filmu Král Uba. Hákem ti hubu roztrhnu. Jo, ale ty jo, já nevím to. Ale když nezavehu, mě nestrhnu. To je hrozná být. Jakože hrozný film celkově. To vůbec neznám. Ta vodka byla chudínka, oni prostě střídili. Referenci James Bond. Jako James Bond. Chtěl bych si zkusit. Já to bych se udělali často. James Bond. A úplně se letne tvojí zemní sklovině. Co? Hej, najdi to! Co? Domácí motokrosář, vypsaná fixa.
sleduje naše s tím druhým, bro. Ne, ne, ne. Nějak tam jde ten čest. Ale tak jako, že to, že se někdo čas znamená, že nás nebudou. Ne, tak oni nemůžou jinak psát, když tam nejsou. Když vám spolu a čeká na nás, takže nás pomlouvaj. Je psaná Vixa, a co to od nich? Domácí motokrosař. To oni nevyhledávám. To totiž nikdo nezná. Ale je to tady. No. Teď to má dobrý rekord. Já si uvědomila, to je. Jo, já to znám. Tak, ty se. Jo. Ty máš. A že má také pesmíně, protože já vyšla jen do zločí. Tak já jich vidím, jo, než mi přijde zamávat. Ne, ne, má rád nás, ale ona je na výšku. Já mám na 9, ale jenom do jsem to mám. To mi dala na 9, jsem slyšela. Já už jsem měla opnesku, já už musím jít tancovat. Verče, musím jít tancovat. Čemu jdete tancovat, jo? Ne, ano, že právě, že to jde tancovat. Já netancuju, já neumím tancovat, takže... Já už to vypadám strašně dobře. Takže vypušku kde tancovat. Marke, jste tancím, Majkovi. A stačí zakývat prostě, že odchází. Stačí zamávat. Marketka vám přijde zamávat. No, a další. No, mám už... Hele, tu máš. Tisíc milion. No jdeš, já vítr smil a můj no, no, mavý. Já už jsem vás tak dobrou noc. Mavení. Oni budou šťastní. No. Oni to mají teď se spoždění. A Markečka tam je. Já tady máš půlku. Projdem všechny ty refrény. Ty jsme právě. Říkaj ti ahoj! Tam byly ještě další dvě. Bude dlouhá noc, baba nádherně rád. Bude dlouhá noc, se z nás nejde spát. Tebe mít, je to co si nejvíc. No, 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 dám teď dlouhá noc, začíná dlouhá noc. Snad tak nádherně rád, bude dlouhá noc. Kdo z nás nejde spát, sebe mým, je to, co ty nejvíc. Já nevím. Ty jsi to přinesla, ty chlasty. Já už jsem měla, to ty víš. A teďka, cestou, necestou, polem, nepolem, jedu. Svýma no, lepetrem. Necestou, polem, nepolem, jedu za tebou velkým malotraktorem. Velkým malotraktorem. Velkým, velkým malotraktorem, hoši. Ha! Dum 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 dum. Buenos días, já taky jdu, alespoň si poslechnu pěknou muziku, co hraje rojně v Mexiku. Kde je můj kůň a nejsem já, počemno končí to začímám. Já bych slovenské taky nic ne. Nemáte slovenské slovenskou hudbu, nebo československou? Píseň o Jakubovi, Jaromír Nahavi. Budeme se zpívat podatný. Jakube, Jakube, Jakube. Vysoký Jalové. Vysoký. Dobře, tak. Mě snad sedí na strome, někdo klope v mojom sně. Mě sedí na strome, někdo klope v mojom sně. Jsem takého jako ty jsi, co mě celkom opitý má. Stále tě má. Ha, viděla jsem. A nahý jako vtedy, když tu byl malý chlapec, čo se časom mení, mám, stále tě mám. Já mám dobrou, chytila jsem na pasu.
Já jsem na pasece motýl a žížalu. Protože chytila jsem na pasece žížalu, žížalu, žížalu. To protože utíkala pomalu, velmi pomalu. Hele, já jako tohle neznám. O Jakubovi. Jakube. Věř mi, že všechno už to kdysi bylo a zas bude. Já si počkám, kým přijde rád na teba, kdy je tam, kde milovaně nie je hriech, chýbaš mi celá. No? Kávu si osladím o trochu víc, v duchu tě pohladím a jinak nic. Pustím svůj žádný zázní a klidně odumdál. Ty jsi holka nebezpečná, naše láska bude věčná, uvěř tomu. Ty jsem bohatý štěšně, nám vyčala ten nás zlatý Landa. Landa, ty jsi holka nebezpečná. Já, ale já vím, ale nemusím. Blázní vejden a já si myslím. A nebo, poslou, co se bude začít. Nikára a pání, já nevím. Malá kresla. Dva, dva, dva. A Severanka, kým jsi mi, nevěrná, ale nechci to bylo akorát referent, když jsi vzpomněla. Já jsem vzpomněla jenom na název písničky. Já přemýšlám jakože, jako od týmu, víš nějaký. Ale vzpomněla od týmu jsou všechny dobrý. No ale vzpomněla jsem se dobře. Očně mu bylo, držím ty město, které to věřte. Nemusíš se bát, držím ty město, mě to věsto, jako tolkokrát. Ježiši, nevím, je to slovenská. No, a je to Černé město. O tom víš a nekrýš. Ne. Pojďme vymocně to naše Černé město. Já znám akorát v tuto městě. Jo, v tuto městě. Ale to je... Tam jsou ty výšky, hejna. Uznám. Jak je to v tuto městě? Ne, já nevím fakt, co myslím. To je taky nemyslím. Je naprosto nezbytné, aby bylo blé blé. Aby bylo blé blé. Je naprosto žádoucí, aby není. Ne, to není. To není to, co myslím. Já to znám, ale to nemyslím. A strach má to slabují, všechno je tu dvě slova i dotyky. Všechno je taky odkryšné, všechno je tu cudě. Já to fakt neznám. To znám, ale to nemyslím. Tak když jde bílá pěnová rostná chnoga. Já růžovský pivovar. Čo vlastně chcela pěša láhev porostená. Ale na lišku. Mluví nektar já znám. Len jsem to zkusil a jenom se napil. Od těch dobří zemá. A já tě nechci. A já tě miluju a já tě nemám rád. Nebete chloraj, nebete chloraj. Počkej, já mám. Máme to koráli od rybu zlada ryči. Přes vlny ruby, kterou se vyvíjíš, jako když stoupá duť. Přes amorový šípy ucítíš, jak se ti hrpne hruď. Na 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 na.
tak tohle nevím. To ani nevím, jako melodii. Hoši a děvčata, pěstujte jako tata. Země je kulatá, místa je tu dost. Kotě je solidní, nervy vám nezvadní. Nebuďte bez večerníčku. Jo, ale jako to potom jsem měla kartičku. Pražňáků mě něco hej. Hej. Písnička. Známe určitě všichni, učili nás to na základce. Loď Jambi. Už vyplouvá loď Jambi. Už vyplouvá loď Jambi. Okamžik malý je, než popluje dál. Tak nech mě plout. Tak nechte mě plout. Už sil už málo mám. Tak nechte mě plout. A co, to počkej, my jsme spolu hodně zpívali na klapačkách ty rybičky. Jo. Já jsem tím pomarančom do hlavy. Kamilovaný nešťastná. Ano. A jsme si to natáčeli. Ty neznáš zamilovaný a nešťastná. Pokud jsi zamilovaný a nešťastná, musíme jít. To musí, ale to bude znát. Když milenky pláčou, na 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 Rozkáno sám do polu, kdyby svojí milovanou ženu. Tak si jo lepší. Snídaní do postele dámy a růži vlásky k tomu. Ještě umeju nádobí večeře zanovanou. Jakože, ale to začínu, udělám si do práce a odcházím z domu. Mám skvělou ženu. První, co ráno udělá, je, že mi rozsvítá hlubu. Nesnáším jídlo do postele, tu každodenní nudu. Že sexu vykřikuje, promiň, lásko, já už budu. Ze zvyku zemávám mu z postele, kde říká, já už budu. Nesnáším si ho, že? A teď. Já jsem nešťastná, já jsem nešťastná, a já jsem nešťastná, a já jsem nešťastná. A to by bylo fajn, já si nejši to máte. Přítaný hudy, půjdu domů za svou ženou. A co se mnou dám si? Nech si to projdou. Na mě by si řekla ano, a ne ano. To bylo chybou osudovou. Já jsem nešťastná, jsem nešťastná, a já jsem nešťastná, já jsem tak nešťastná. Potřebuji cigarety. Nešťastná. Nešťastná, já jsem nešťastná. Když si tady nepřijde, tak je váš? I tady to, tady byl sáček na to, na ty křižovky. Počkej, tady je křižovka. Ty říkám jako, že kuželko. Chcete zamávat jim, kdy to vypnout? Já vypnu to. Ale ahoj! Odcházíme na strop. Nem chlastat! Nem chlastat, počkej, ty budu. A my jsme teď nepočkej, to tam bylo taky tady.